Co je asi uvnitř těch kabel? 5 různobarevných kabel, které patří Natálii, ale teď se do nich dívá Hana. Hana se do nich dívá opatrně. Mám takový pocit, že se do nich vlastně ani nechce dívat. Ona se spíš hraje se zipem a občas možná zahlédne něco uvnitř. Ale mám pocit, že nechce opravdu ten zip rozepnout a opravdu nahlédnout a zahlédnout to, co tam skutečně je. Jsou to věci, které patří Natálii, jsou to věci záhadné. Hana určitě má určitou diskrétnost, takže nechce být nadměrně zvědavá, ale mám takový pocit, že se i bojí, že by viděla něco, co vidět nechce. No a Hana má ale alespoň trošku možnost tam nahlédnout, sice povrchně, ale aspoň trochu. Ale já třeba jako režisér už vůbec nevím, co v těch kabelách je. Stejně jako to nemohou vědět diváci. Natálie sice na začátku zmiňuje, že v nich má nějaké masážní přípravky, olejíčky. Ale co my víme?